Dobrý den, jmenuji se Ivona Homolková a považuji se za člověka z praxe. Působím lektorstvím v širokém spektru manažerských témat i témat osobního rozvoje. Semináře, které vedu, působí nebo jsou organizované velmi interaktivně, workshopově, kde pracuji na zakázkách, které dostávám přímo od firem větších, menších a samozřejmě dělám i individuální koučování. Na Ústavu práva a právní vědy a European Business School mám na starosti předmět coaching pro manažery. Vždycky mě v životě zajímala psychologie a tam jsem si splnila sen, že psychologii jsem vystudovala na univerzitě v Brně. Dál jsem pokračovala v tomhletom oboru, kdy jsem studovala vzdělávání dospělých na Univerzitě Palackého v Olomouci. A všechny tyhle dva základy se mi spojily při studiu neurolingvistického programování, kde jsem získala certifikát neurolingvistického kouče. Moje praxe je něco, na čem stavím. Zabývám se vzděláváním dospělých celkem už 26 let. Měla jsem možnost působit v soukromé firmě, kterou jsme založili tehdy s tehdejším manželem a vybudovali ji z nuly právě v oblasti vzdělávání dospělých. Za dobu mojí praxe mými rukami prošlo přes 14 000 absolventů. Svoboda a nezávislost jsou moje klíčové hodnoty, což mě vede k tomu, že spolupracuju s více vzdělávacími agenturami. Spolupracuji skrze ně s firmami, kde si mě najímají jako lektora, kouče, poradce. Od roku 2017 spolupracuju s Ústavem práva a právní vědy a European Business School. Mým cílem je sdílet svoje znalosti a dovednosti se studenty, to je první cíl. Druhý cíl je umožnit jim konfrontaci teorie s praxí, protože mám opravdu hodně praktických zkušeností. A za třetí, můj hlavní cíl je motivovat je za svojí cestou za poznáním. Mým vzorem v životě je každý student, každý posluchač, který přijde na můj seminář. Nikdy není každý seminář stejný, vždycky je něčím výjimečný. Vážím si lidí, kteří přichází a chtějí na sobě pracovat. A tyhle ty lidi jsou pro moji praxi vzorem. I já se od nich učím dnes a denně. Co mě přitahuje? Přitahují mě lidé, kteří jsou ochotní na sobě pracovat, riskovat neúspěch, dělat chyby a přesto jít dál a rozvíjet se. Někdy tito lidé potřebují určitou podporu zvenčí, support, který jsem schopná já jim poskytnout. A v případě, že se potká jejich nasazení a dobrý support, často docházíme k výborným výsledkům. Vzdělávání a rozvoj je nikdy nekončící proces. Určitě znáte větu "vím, že nic nevím". Každým poznáním se nám odkrývá další úroveň, další oblast, něco, co jsme nepoznali. A pro ty, kteří chtějí, tak tady v European Business School a Ústavu práva právní vědy máme připravené pro vás inspirativní prostředí. Přijďte studovat k nám. Coaching pro manažery je předmět, kde se můžete dozvědět o tom, co coaching je a co coaching není. Podívat se na historii coachingu, kde jsou jeho základy a jak se vyvíjel postupem času. Uvedeme si některé autory, kteří vás mohou inspirovat ve vašem zájmu o koučování pro manažery. Můžete se dozvědět, jaké jsou předpoklady a vlastnosti dobrého kouče, jak vést koučovací rozhovor, jak stanovovat cíle pomocí smart techniky a používat model vedení koučovacího rozhovoru podle modelu GROW. Povíme si něco o používání modelování, vizualizace, techniky škálování. Přijďte se podívat a všechno si řekneme spolu. Cílem předmětu koučování pro manažery je zprostředkovat vám inspiraci a náměty pro vaši běžnou praxi, tak abyste věděli, kdy použít styl koučování a kdy naopak tento styl vhodný použít není. Abyste se naučili používat koučovací zpětnou vazbu, která velmi dobře podpoří motivaci vašich podřízených, nastartuje takzvanou otevřenou komunikaci a spolupráci pro výsledky, za které vy nesete odpovědnost. Tento předmět je určený pro všechny manažery, kteří mají zkušenost s vedením lidí. Koučování je atraktivní v dnešní době, velmi se dostává do popředí a potlačuje se direktivní způsob vedení.
Přijďte, seznamte se s tímto předmětem, studujte ho u nás v programech MBA.